Vlivem silného větru došlo k částečnému odkrytí střechy rodinného domu. Přibližná plocha té střechy, která je utržená, je 10 na 15 metrů, která částečně visí i nad ulicí, kde normálně chodí běžní občané. Stalo se to zhruba něco kolem 12. hodiny. My jsme ve spolupráci s městskou policií z města Kojetín uzavřeli komunikaci. Čekáme na statika, který nám potom navrhne nějaké řešení rozebírání té střechy a dále budeme se snažit tu střechu provizorně zakrýt tak, aby v případě nějakých větších dešťů nedošlo k zatečení ještě do toho samotného rodinného domu. Teď na místě události s jednotkou z Kojetina pokusili nebo zajistili jsme tu střechu tak, že by v současné době neměla ohrozit nikoho, kdo kolem se toho domu bude pohybovat. Samozřejmě tam větší nebezpečí bude potom, nebo může vzniknout větší nebezpečí, až budeme tu střechu rozebírat, uvidíme, jak se ta střecha sama bude chovat, jak je napružená a tak dále. Ale v současné době tu střechu máme zajištěnou, neměla by, samozřejmě pokud nedojde k nějakému většímu větrnému porivu, tak by se neměla pohnout, měla by zůstat na místě tam, kde je. Ještě poslední otázka, došlo k nějakému poškození třeba z auta nebo něco z nějakých upadlých zhozených plechů a tak dále? Jedno auto je tady poškozené, asi pravděpodobně z upadlého nějakého kousku betonu.